Vítám vás u dnešního videa, mám mega velkou radost, protože jsem si teďka domů přivezl novej iPhone 12 Pro Max. Jedná se o 512GB verzi a můžeme ho porovnat s mým dosavadním iPhonem, a to je 11 Pro Max, který mám tady vedle, a zároveň s bratříčkem, což je jenom 11 Pro bez přípony Max, tedy menší verze. Takže dáme si teďka unboxing, pak to porovnáme a třeba si k tomu něco řekneme, plus tady mám nějaké příslušenství a nějaké věci k tomu navíc, takže jdeme na to. Oh, takhle krásný. Takhle, wow. Jedná se o modrou variantu. Takovou tu fakt krásnou, když se podíváte. Blue Ocean, nebo jak se to jmenuje. Si to říkám správně. Ty čočky jsou fakt gigantický. To je nádhera, fakt. Když to porovnám s tím mým loňským modelem, předchozím, tak je to dost vidět, dost velký rozdíl. Na první pohled, jak ty čočky jsou fakt mega velký. Já to takhle vezmu ještě z detailu, ať to vidíte. A i ty čočky by měly daleko víc vystupovat. Takže ještě když se takhle podíváme z detailu na ty čočky. A když se podíváme na ty moje předchozí, tak ty moje vlastně úplně tolik nestoupají. Takže na první pohled je to fakt znát. Tak, porovnáme, jak se drží v ruce. Wow. Jo, sundáme tady to ochranný. A teda, musím říct, že je to rozdíl. Je to fakt rozdíl. Když se zase podíváme z detailu, tak vidíte, jak novej iPhone 12 Pro Max je o něco tlustější, se mi zdá. A hlavně hranatej, takže z té ruce daleko líp drží než ten kulatej, který relativně docela dost klouzal. Ale první dojem je fakt skvělý. Zkusíme ho zapnout rovnou. A než nám něco naběhne, tak se podíváme dál ještě do krabičky, co obsahuje. Krabička obsahuje jenom kabel, který na jedné straně je USB-C, na druhé straně Lightning, a obsahuje vlastně jenom nějaký povídání, pin na SIM kartu, samolepečky a sluchátka a nabíječka vlastně do zásuvky už nám chybí, takže už se iPhone dá nabíjet pouze a jen kabelem a musíte použít nějakou svoji, buď z předchozího modelu, anebo si musíte koupit třeba takovouhle originální 18W takovýhle adaptér do zásuvky a do něj pak můžete strčit právě potom ten kabel a telefon se relativně rychle dobíjí. Tak, když se na to podívám, takhle to odevřu, tak na první pohled, už mi tady nabízí spárování, na první pohled ten displej je fakt velký. Jo, já to zkusím vzít takhle z detailu. I ten telefon je celkově dost velký. Já to teďka nebudu nastavovat, nastavím to až potom, protože by to trvalo poměrně, si myslím, dlouhou dobu. Já tam mám docela dost jakoby dat na tom cloudu. Proto jsem taky zvolil variantu s kapacitou 512GB. Jo. A vzal jsem si tady k tomu ještě další věc, protože já jsem u předchozího modelu, což je 11 Pro Max, jsem vlastně používal takovýhle obal, kožený originál od Apple, a sloužil mi celou dobu. Je to vidět, že ten telefon mi několikrát, nechci říct, jako spadnul, to úplně ne, ale prostě ty oděrky, který by na sobě měl, tak schytal ten obal, jo? Takže když půjdeme do nějakého detailu, jestli se to povede zaostřit, tak bych vám rád ukázal, jo, některý ty, jo, je to takhle, to je hezky vidět na tom světlu. Jsou tam vidět prostě takový ty mikroškrábanečky a relativně ze všech stran je ten obal takový opouchaný.
a něco prostě za ten rok se mnou ten telefon zažil. Ale když se podíváme na tu, na ten telefon ze všech stran, tak ten telefon na sobě nemá jediný škrábanec, mám nalepený na něm ochranný sklo a je vlastně jako novej. Jo? Takže sundám sklíčko, i když ho nemusím sundávat, tak na displeji nebude jediný škrábanec, po stranách nebude žádný škrábanec, na čočkách nebude žádný škrábanec, nikde nic, ten telefon je vlastně po roce a pár měsíců, který ho používám, tak je stále vlastně v původním stavu a jako novej. Já jsem s tímhle s tím obalem byl velice spokojený a proto u nového iPhone 12 Pro Max jsem zvolil taky tento obal, taky originál, taky kožený. Bohužel neměli tu modrou variantu, aby mi to ladilo přímo k tomu telefonu, ta je vyprodaná, takže jsem musel zvolit alternativu, byly tam červený, byly tam oranžový a podobný, ale mně se líbila černá. Černá přece jenom je taková neutrální, nekřičí úplně do světa a tak, takže jsem zvolil tuhle. Zkusíme si to nějakým způsobem rozbalit, myslím, že to nebude tak složitý, a zkusíme to tam rovnou i nasadit. Tak, teď mi to teda, moc mi to nejde. Může někdo klidně napsat, jak se to správně rozbaluje, ten obal. Ale asi, jo, takhle. Takže jsme ho takhle vysvobodili. Teda i ten obal je teda ohromný. Tady jsou nějaký papírky. Tady nakresleno vlastně, jak se to má nasazovat. Takže nic, co by nás extra zajímalo. Voní to novotou. A ten obal je teda trošku jiný. Opět vevnitř je stejně semišovej, jako ten můj původní, ale je zase, není tak kulatý, je fakt placatější, je to vidět, že je to trošku jiný a zdá se mi, že možná je i o něco větší, možná i o kousíček, jako by ta velikost narostla. Opět mi to můžete napsat, jestli si myslíte, že je větší, anebo vám přijde podobně. Mně přijde teda větší i na vejšku, je o kousíček větší. Tak, zkusíme si ho tam nasadit, jak to bude sedět na ten telefon. Jo, a ještě jedna novinka teda, kterou má novej obal. A telefon rozeznal, že jsme ho dali do obalu, což je super. Ty jo, ale to je pořádnej kanon, musím říct. A drží se to fakt dobře. Ale tady novinka, oproti té předchozí verzi, tak vidíte, že jsou víc chráněný konektory. Jo, zase vám to zkusím ukázat z detailu na kameru, snad se to povede, jo, vidíte? Takže původní verze neměla tu ochranu, jo, dole, a ta nová varianta vlastně toho obalu na 12 Pro Max už má i tady ochranu před tím konektorem a před mikrofonem a reproduktorem hlasitým. Takže je to jiný a samozřejmě drží se to úplně skvěle, geniálně. Fakt se těším, až to vyzkouším. Tak, pak tady mám ještě další věc a to je ochranný sklíčko. Je to ochranný sklíčko od stejné společnosti. Klidně uděláme reklamu, když mi to nikdo nedal nebo nesponzoroval, nebo jak to říct, ale rád to pozdílím. Vyrábí to tato firma. Je to super sklo, protože to sklo používám i tady u té předchozí verze, jak vidíte, nikde se mi neodlepuje. Za ten rok a něco se mi podařilo ho dvakrát trošku poškrabat, jednou se mi odlepovalo, takže mi ho zdarma přelepili, nový, dostal jsem úplně nový. A to je právě speciální služba, kterou poskytuje Alza, zase mi za to nikdo nic nedává, rád to pozdílím, protože to může pomoct vám. Vy, když si koupíte na Alze vlastně jakýkoliv sklo, dáte si k tomu službu, že ho chcete nalepit od nich, tak máte dva roky na to, když se vám to sklo poškrabe, odlepuje, zničíte si ho nebo něco, tak vám ho zdarma vlastně vymění a znova vám tam to sklo nalepí. Takže vlastně to taková na dva roky prostě nekonečná záruka, kdybyste to udělali 10x, tak by měli vám to neustále do kolečka pořád přelepovat. Což se hodí pro lidi, kterým pořád telefon padá a pořád mají třeba zničený displej. Takže těm doporučuji tuhle službu. Bohužel nevýhoda toho je, že teďka v téhle době to nelepí, takže službu tam mám a buď si to nalepím sám, což nevím, jak se potom dá teda uplatnit ta služba, anebo musím počkat zhruba měsíc a půl, než to zase začnou lepit a já si to tam budu moct nechat od nich nalepit a tím pádem budu moct tu službu využívat. Takže to uvidím. Tento telefon má svůj příběh.
A je to docela jako zajímavé, jak se mi to podařilo vyřešit, abych ho sem dostal do Prahy a mohl jsem si ho vlastně reálně vyzvednout a koupit. Všude na českých e-shopech, na těch větších obchodech je vyprodaný, možná se dá koupit někde na bazaru od nějakých překupníků, buď za vyšší cenu, nebo bez záruky, z roční třeba jenom záruku mezinárodní a podobně, to jsem nechtěl riskovat. Hledal jsem po různých obchodech, e-shopech, na těch větších, jako je Alza a podobně, a podařilo se mi sehnat jeden kus v Datardu, který byl skladem ve Zlíně. Což je vlastně docela problém, protože oni mezi sebou vlastně ty pobočky zboží neposílají. No ale já mám jednoho šikovného klienta, kterého bych chtěl tímto i pozdravit a moc mu poděkovat, který pracuje právě v Datardu a podařilo se mu ze Zlína sem na pobočku do Prahy, do Letňan a tenhle iPhone dostat a já jsem si ho mohl vlastně vyzvednout. Takže má to takovýhle příběh i za sebou, že není tak jednoduchý se k tomu telefonu v téhle době dostat, protože všude je vyprodaný. A od nějakých překupníků, no, pofiderních prostě prodavačů přes internet se mi vlastně kupovat vůbec nechtěl, protože ten telefon je poměrně i drahý. Jedná se o 512 GB variantu, je to z toho důvodu, že já mám poměrně dost fotek, poměrně dost videí v telefonu a samozřejmě dávám to na cloud, ale vadí mi to, že neustále to musím z toho cloudu stahovat a tak dále a tady ta paměť mi bude zase na nějakou delší dobu stačit. Když to porovnáme ještě s předchozím modelem, tak vidíte, že není to nějaký kdo ví jak velký rozdíl. Trošku jsem se víc toho bál. Na první pohled to možná vypadá, že má větší rámečky, ale to je tím, že ta 11 Pro Max má vlastně zahnutý okraje. Tady jsou rovný, takže možná na první pohled to vypadá, že ten displej je menší a tlustější rámečky, není to tak. Papírově je ten displej větší. A když to porovnáme ještě s bratříčkem, což je 11 Pro jenom, tak vidíte ten docela velký rozdíl. Jo? Docela velký rozdíl, je to tam vidět, že prostě tohle je Max a tohle je klasický iPhone. Samozřejmě vy, který máte menší ruce, nebo nepoužíváte telefon jako já, jako počítač, nebo jako editovací nástroj a podobně na sdílení hodně obsahu a natáčení, focení a tak, tak vám stačí bohatě tahle ta menší varianta, a která je taky dostačující. Ale já, protože prostě jsem poměrně velký tvůrce obsahu a baví mě prostě telefony, měním je poměrně často, to znamená, že tenhle mi vydržel přes rok a už mám zase novej. Někdo si řekne, že to přeháním. Ano, já to naprosto chápu, respektuji tyhle názory, ale prostě berte to tak, že mě to baví prostě testovat a já si to nenechávám, já to posílám dál do světa. To znamená, že i tyhle ty dva modely, které tady dneska mám, a ať už je to 11 Pročko nebo 11 Pro Max, a oba dva ve variantě 256 GB, tak teďka posílám dál do světa, jsou v kompletním balení se zárukou, tady běží ještě necelý rok, tady běží taky několik měsíců ještě záruka, takže kdyby někdo z vás měl zájem o jeden z těchto modelů, nebo oba dva, tak se mi klidně ozvěte do zpráv a nebo na e-mail a domluvíme se, osobně nejlépe tady v Praze vám to předám, ale můžu vám to i poslat, kdybyste chtěli. Takže tyhle ty telefony já teďka už využívat nebudu momentálně a přecházím na novej a tím pádem už pro ně nemám ani využití. Ale věřím, že mnohým z vás můžou dál vlastně sloužit, protože jsou úplně bezproblémoví, jak vidíte, a prostě ve skvělém stavu a i v originálních baleních. Tak, já doufám, že se vám to líbilo, že jsem se tady trošku rozpovídal. Jsem trošku v takových rozpacích, protože tohle to je mega giga krásný telefon. Strašně se mi líbí ty velké čočky, byť to jako úplně střílí do očí, ale to je celý gro toho telefonu, kvůli tomu foťáku převážně jsem si to pořídil. Pořídil jsem si to, že to umí natáčet do HDR, že to má vysoký datový tok. Ty videa z toho jsou lepší, má to lepší fotky v noci, zašera a podobně. Takže já jsem z toho nadšený, jdu si to zaktivovat, jdu tam stáhnout všechny ty moje gigabajty dat, což bude trvat pár hodin. A pak určitě pozdílím na Instagramu Tomáš Lukáš fotky a i první dojmy z toho používání a třeba u nějakého dalšího videa vám i zhrnu, jak jsem s tím spokojený, jestli jsou tam fakt taký rozdíl, že to stojí za to upgradeovat a pořídit si novej stroj, anebo bohatě bych si třeba i já vystačil s tím předchozím. Já jen jsem prostě do toho takový nadšenec, takže rád si to vyzkouším na vlastní kůži a počkám si zase rok na novej model.
Tak jo, děkuji moc za zhlédnutí tohohle videa. Pokud se vám to líbilo, nezapomeňte dát palec nahoru nebo srdíčko a napsat nějaký pěkný komentář. Děkuji moc, že jste se podívali a těším se zase u nějakého dalšího videa. Ahoj.